Tento pořad znám a jsem jeho vděčný divák. Já doufám, protože my jsme vydali album, teďka nedávno, Lehce probuzený se jmenuje, a protože mám zprávy, že vlastně i díky tomu jsem byl pozvaný, tak předpokládám a doufám, že se budeme bavit o tom. Taky zahrajeme píseň tady v pořadu a pak to ostatní netuším, jako vždycky. Teda jako to poprvé, co jsem tady byl. Já se těším, jenom vím, že naším společným úkolem je, aby se lidi smáli a bavili. Takže vlastně tím, jak je to takový zvláštní, tenhle ten pořad, že člověk nikdy neví, jak to na závěr dopadne, to znamená, jak moc se všichni pobavíme a čím, tak jenom je taková ve mně taková vlastně malá nejistota, co všechno se bude dít, no ale zase o to je zajímavější a zábavnější v tom figurovat. No, takže uvidíme, no. Myslím si, že bychom tak nějak všichni měli poděkovat panu Václavu Klausovi, že byl prezidentem naší republiky takovou dobu a že to byl vždycky milý, vlídný, slušný a především upřímný člověk. Za to bych mu chtěl poděkovat. A pokud by si to někdo myslel se mnou, tak si myslím, že ocení třeba e-mail nebo SMS-ku, kdo má číslo samozřejmě, případně dopis. Dneska už jsme trošku zapomněli na dopisy jako takové, papírové. Napsat Pražský hrad, prezident, ono to dojde. Děkuji za pozornost.